co chcete? Chci si zahrát hru. Jakou hru? Bruce Willis. Máte dobrý den, pane. Za znova ocitne. Když neuděláme to, co chce, vyhodí do vzduchu další veřejné místo. Ale proč já? Co proti mě má? V nebezpečnej hře. To je ale blbej nápad. Co jsi říkal? Říkal nestřílet. Věřte mi lidi, k zemi. Smrtonosná pasca 3. V středu o 20:25 na Pluske.